který se neprásknul skoro nic, protože mi řekl, že do 10 let si vůbec nic nepamatuje. A do 35 taky ne. Je Filip TBC PTK Remix se skladbou Galactic. Má určitě větší podíl než já, můj parťák BTK z Brazílie, který udělal ten remix, a takže tím tomu posílám velký dík do Švýcarska a vám děkuju, že jste hlasovali, díky moc.